Čágo bágo všem, tak vás po dlouhý době vítám zase u dalšího videa. Tentokrát vyrážím na Lápko na 2 dny, tak jsem na to zvědavej, ale mám pro vás takový velký překvapení. Neuhodnete, koho jsem přemluvil, aby se mnou jel. Pozor! Ahoj! Čágo, Mowgli! Tyjo, to je neuvěřitelný. Můžu zase se mnou pojede na ryby. Po dlouhý době, no. Se ti nechtělo? Chtělo. A proč jsi nejel se mnou? Kece. Měl holky, teď nějaký kolo a fotbal a nestíhá to, viď? Bohužel. Takže, my vyrážíme. Uvidíme se za 2,5 hodiny, máme to hroznou dálku, jak jinak, viď? No. A tam se zase ozveme. Tak zatím, bye bye. Čau. Říkali mi kdysi dávno, že to půjde všechno samo, že si vlastně můžu dělat, co jen chci. Tenkrát jsem si vybral cestu úplně tu samou, který jsem nějak věřil, kterou si s náhodou vybrá a i ty. Něco málo se fakt pokazilo, nikdy jsem nevěřil, že by ke mně mohl život být někdy aspoň trochu fér. Nakonec jsem se rozhodl, jinak chtěl bych na vrchol, pomohla mi hudba, ta mi dala točí správný směr. Tak vy už jsme na místě. Konečně, 3 hodiny cesty. To je něco strašidelného. Veď, kámo. Co? To je to, co tě asi na té rybařině nebaví, veď? Co? Ano. Ano. On je teď zaslušně, jako on jde, ano. Ano. Tak, vybalíme to. A do půlnoci spoustu času třeba chytit nějakou lapskou maminu. Marťovi jsem vzal taky prut na kapra, protože vláčet se ještě nesmí. Takže by radši vláčel asi, viď? Mhm. Ale to nemůže. Já si řekl, neboj se, už toho světa nikdo nepomůže. Stejně na to všechno budeš asi sám. Chopit se ty šance bys měl, nezdávat to, ať ti talent neumírá. Říkej si dokola, já na to mám. Jednou vím, že budu chtít oslovit miliony. Pokud jde o hudbu, jsem fanatik. Netuším, jestli jdu stejným směrem jako oni. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už nějaký čas ví, že jsem začal chytat jiný boilies. Je to takový garážový boilies TCF Bites. Je to od mýho kamaráda Radka Zacha. Chytám to, já nevím, 2 měsíce, 3. A zatím pecka. Je to přesně to, co jsem vždycky chtěl. Taková ta klasika stará. Takový návrat ke kořenům. Takže to tam jdeme naladit. Napálím tam rovnou na každý samotnou 24. Jednu pálivku a jednu skvitku a uvidíme, co to bude dělat. Nakrmím jenom trošku, počkáme na odezvu od kaprů, pokud bude nějaká větší, tak to tam začneme solid drobet. Ty jdeš kam? Kopat si. Cože? Kopat si. Tak kolo kopat. A ryby? Ryby ne. Ryby ne? Ryby ne. Tak nazdar. Asi si budu muset udělat novýho ještě. Kýho rybáře. Ladies and gentlemen, may I direct your attention to something quite extraordinary. To pecka. Quite incredible. Hned bych to sežral, bej kapr. Koukej se probudit, už jsem zase tady. Počítáme s tím, že bude normál den. Zapomeňte na to, že budete se jet doma na prdeli. Já jsem venku, ty buď taky, je to jako sen. Dáme někde spicha, možná dáme někde drink. Možná upalíme brko, možná bude swing. Taky tě to čeká, dej tam jenom plnej plyn. Neváhej a zavolej mi, kde jsem netušil. Koukej se probudit, chci mít stále plnou sklenku. Já chci mít stále taky trochu klid. Koukej se probudit, každý den je fakt naplno, abys věděl, že se budem jednou mít. Koukej se probudit, začala nová kapitola, nevím kam mě moje srdce dovede. Koukej se probudit, slyším hlasy, co mě volají, říkaj brácho, my tě klidně povedem.
Každý můj den stojí za to, dělám tak, abych se probudil. Neříkej mi ano, pokud nemáš stejný styl. A nebojím se za to, že bych svoji cestu nenašel. Moje cesta je ta cesta, tu by každý chtěl. Pro mě za mě buď si doma, nikam nechoď ven. Já to ale nedám, musím hledat i svůj sen. Planeta je na to malá, měl bys hledat jinde, než jen se jet doma na prdeli a čekat, co přijde. Koukej se probudit. To ten nahodíš ty teda? Cože? Počkej, to ještě tam, to je stará plovka, to si tam musíš dát novou. Musí, jo. Jakou si pán bude přát? Máme tady citrus mix. Ne? Dobrý, jdeme dál. Máme tady oliheň. Tu. Oliheň. Tu chceš, jo? Počkej, ještě ti řeknu zbytek. Hra na oliheň. Počkej, hra na oliheň. Banán? Ne? A pak je tady ořech. Hra na oliheň, jo? Mny, ok, rozumím. Prosím, pane, odevřete si to. Musíš to, já ti to budu držet, tu krabičku. Bohužel ti celou nesvěřím do ruky, to se na mě nezlob. Tak. Ven tu větší, tak. A zase to zavři, jo? Tak. Dobrý, dobrý. Hezký tam navrtej. Jo, ježišmarja. Máš pěkně volšový ruce teda. Spo mamině, ne? Co? Musíš tlačit a točit, kámo. Tak. Nemusíš tolik tlačit, ty to tam napícháváš, ty to tam musíš natočit, jako na vrtáček. Martias, toč tou plovku, jenom toč teď už. Tak, nemusíš tolik tlačit, toč s ní jenom. Tak. Co když bys jí tam takhle narval, kámo, tak až nahodíš, tak upadne. Dobrý, dobrý. Dobrý, ukáž, já to zkontroluju. Čmuchnu, dobrý. Olovo, volovo. Olovo, volovo. Tady máš, prosím. Jak se to dělá? No tak, než to ne, syn tě. Dělej, blaženo, ježišmarja. Kaviárový toasty. Tak. To je soustředění level milion. Tak, utáhni si brzdu. Zahákni si plovku, teda háček, ať se ti to nikam nezato. Tak. Táhni brzdu na co nejvíc, úplně co nejvíc, protože budeš nahazovat těžký olovo, aby ti to neproklouzlo. Jak ti to uřízne prst, víš? Tak pojď. A jdem. Bafni to a jdem. Počkej, vlastně vidličku ještě musím si. Vidlička. Jezus, to se nám tady taky zajetkalo. Dobroš. Můžeme jít. Tak, pro dolů. Špičku. Nerozbíj si hubu. Dáš se. Akorát mám tady nahozený průdbem set, dáš na tu špičku. Jo, hezky. Právě tam chci to. Big fish. Ty pojď tady, Johnny. Johnny, Johnny, pojď tady. Tak. Macha, tady je ten vlasec. Tak musíš jít tam až na kraj a hodit to jenom Marti. Takhle budeš stát. Tak to hodit tady takhle na tu první věž, ale kousek jenom. První věž a jenom kousek, jo? Kousek, pozor, máš strom nad sebou. Tak, zvládneš to, nebo to mám udělat? Tak. A co když tam nám taky vidličku někam? Tady třeba. Počkej, jo, ještě. Kurde, já tady nějaký shooter zrovna jsem trefil. Vydrž prťka, jo? Jsem trefil asi 6 šutrů, počkej. Musíme tady takhle někam. Už. Moment, pane kolego. Tak. Nedělej to. Hm? Máš to překlapnutý? Tak na tu první věž, jo? Nějakých 10 metrů třeba. Víš, kolik je 10 metrů? No. Bylo tak 5, no. A to nevadí. Překlapni zpátky. Tak, koukáš, počkej tam na chvilku. Co to štafili? Mám jeřit na vodu?
Já to hodím kousek dál, jo? Ne, to je moc blízko. Kousíček dál to hodím. Nemusíš měřit na vodu, to je jedno. Takhle nějak, víš? No. Tak já ti to tady naladím teda, ne? Tak. Dej to do pasti. Tak. Proč to dáváš za to očko tady? No, aby ryby hodně byla silná, tak aby... Kdo silný? No ryba. Jako ty chytíš silnou rybu, jo? Jo. Ty jo, ty. No, to je všechno, jo? Ne. Tak aby to nevyjelo z toho. Aha. Co ta klička, to je pěkný. Jaká klička? Ta klička, jak je na zemi, to je pěkný. Ne. Asi. Ne. To nech, to za to očko to bylo dobře, ale tak tu kličku můžeš otočit, ne? Snad. Ježišmarja. Ty jsi nebyl 200 let na rybách, ne? Asi. No, ještě. Tak, dobrý. Utahuješ brzdu, jo? Aby kdyby byla silná, tak aby to jelo, jo? Taťkovi prud, že by si ztratil. Ukaž, zkus zatahat. No, to je dobrý. Tak, ještě ti tam něco chybí furt, ale. Chypák. Ten je od rigu. Cože? Ten od rigu? To je od rigu, jo. A dáváš ho obráceně, vždycky si to dává tím obrázkem dopředu, aby se na to mohl hezky koukat a kochat se. Už to brzdu, já to radši zkontroluji. Já to radši asi povolím víc. Ty než sem přiběhneš, tak ta ryba bude pryč. Jestli tady nějaká úplně. Kde přijde, vůbec. To je to na stadionu. Víc, skoro. Určitě nejenom Spartané jsou zvědaví na to, jak si útok povede bez Tomáše Čvančary. Přece jenom byla to taková jistota. Koupaň díky. Spartě. Pál, jo. Nevím, co se mu stalo. Na druhé straně možná, že slávistější chyba ve výchově. Stačí ne, kolik jí bude dělat, 200. Já už jdu domů, jo? Co se teď díval na Slávy se Spartou a... Dobrý. 40. Klik? 40. Jo, tak to pak spočítáme, já to natáčím. No, teď to vybíhá nahoru. Teď. Zvorovat se trochu dobře. Kde? Tam je hrano, no. No, tak já to chci házet nějak takhle. Specialist. Specialista na dno. On mi to přišel jenom zdíprovat a se jede, říkal. No, to je také domluvený. Když to zapnu a vypnu. Co pa, kámo? Jsi si rozbil hubu na kole. Jsi dřevák. Jsi dřevák. Jak hrajou? Podívej se. 0-0. 0-0. On se jí to bude mamba, vej. Co? No, nemyslíš, že zrovna natáče, když mohle navím. Ne, musíš to k tomu něco říct právě. Tak, Vlasec protáhneme prvním očkem, druhým očkem. Třetím, pak čtvrtým, pak Ale ty tady hlavně na nic nehňácni, ty si sedni, ty Edo. Znáš se, jo? Já jsem si zapomněl peněženku dneska, prosím tě, bych nerad tady něco platil. Škoda, že to nenatočil si držku. Tam vzadu. Já si počkám na tebe. Na koho? Na tebe, až pomalu. Až poletíš tady po těch schodech dolů. Kráv.
Vždyť jsem ti to říkal. Jak si dřepnu. Vždyť jsem ti to říkal. Lehnej si k ní. Lehnej si k ní. Na zemi nohy natažený a... Jsem ti říkal, jestli k ní lehneš. Takhle, když chytíš nějakého čtyřicátníka, tak to bude dobrý. Horší, když chytneš nějakou mambičku. Nakonec to možná bolilo jeho víc. To vyřešíme. Já mám prsák, jak můžeš jít do vody. Tady jenom 3,5. Teda, jak to vypadá, kámo, zápas? Dobře. Pro koho? 5-0 pro Spartu. Pro... vypadá to dobře pro Ondru. Pro tebe nic moc. No. No, měl by brali kapři. Tady na ty pruty. No, ryby už se drobet ukazujou, ale ne nám na prutech. Tak doufám, že až se setmí, to vylítne. Co? No je, povídej tu, že jo? Co jsi říkal? Ale se na to nepůjde. Táhne mu prut. To si jakože smrdí, nebo co? To víš, že to bude tahnout, no? Já jsem tu na zelenicem. Říkali mi kdysi dávno, že to půjde všechno samo, že se to sně můžu. Jo, záběr, no, dej mi čelovku, Marce. Tady už mám. Ne, malý dorostenec, ale konečně ryba, to dobrý, to doma. Nebudu ho tady dlouho trápit a je 11:30, takže to tam jdu ještě na půl hodinky nahodit a pak to jako slušně vychovaný občan stáhnu a nahodím až ve 4. Tak zatím dobrou, čágo bylo. Dobré ráno. Jdem na to. Trošku jsem si přispal, ale už to tam jdu poslat. To je snad dneska. Tady všichni spí ještě, ale ranní ptáče vůbec nikam nedoskáče.
Dobré ráno. Tak kluci ještě spěj. A Máťo vytáhl tak desítku. Krásný lisec. A pecká koženáček, krásný. Nádhera. Jsem teda zmrzlej, v noci určitě mrzlo, protože podložka byla celá od ledu. Ale šťastnej. Pecka. Tak já budu pustit, rychle to nahodit, jeden prut jsem upal. Už jsem měl dva záběry. Takže snad taktika 1.24 samotný milimetrový vydrží a přijde nějaký pořádný selátko. Hle, už mi toho se pípá někdo. Ufal se záběr. Jo, no. Tak já musím jít. Tak čum. Máš tam tu 180 ode mě? Ne. Olovo? Ne? Tak snad to držíš. Tak snad to tam držíš, no. Uvidíš. Hele, jsem se chtěl zeptat, Ondro, kde máš výkov od kýblu? Tam, upadal trošku. Ty jsi ho nechtěl, nebo co? A on, no, to, byl on to byl stejně hnusný kýbl, že jo? Podle mě to byl hnusný kýbl. A tak je to zmrzlý, kámo. Čum. Tak jsem vstával v 4:30. A už mám 3 záběry. Vyšlo. Martínek pořád spí, Ondra tady nahazuje kýble. On si to chtěl zakrmit. A takže dva tlouště jeseny a jeden kapr. A matla už by mohl vylézt. Co je zevec? Nic. Rozkovávej se. Upír, vampír. Ukaž, co tam jdeš. No, čekám na to Olovku. Ukaž. Jo, ty chceš Volvo. No, čekám na to Olovku. Aha. Ukaž. Ty vole, jak mi... Banana. Ty vole, au. Tak počkej, kam já jsem je dal? Jak říkal můj kamarád, háček nikdy není dost příliš ostrý. Tak kam pa jsem dal to Volvo? Chceš to 180 nebo větší? Ty 180. Einmal 180, ja. Einmal 100. Tyhle, to půjde. Hoď to tady na toho strejdu vedle. No nepochopím. Přijde chytat na bojlís a sedne si 10 metrů od nás. Tak já nevím. Jestli se mi to zdá, nebo... Já jsem z začátku právě myslel, že si chci sednout tady. Chtěl? Do... Chtěl. Počkej, jako fakt. Jo, chtěl tady od tebe. A to jsem mu vysvětlil, že nejde, ale tam tomu jsem nedokázal zabránit. O, tupo se to tady protahuje. Tupo se to tady protahuje. Možná jsem na chvíli zapomněl, jaký to je být člověkem, že mi v mojí hlavě dávno lítost nechybí. Už se asi budu řídit jenom pocitem a doufat, že se časem moje rány rychle zahojí. Asi je to paranoia, nebo se jen bojím pí. Neboj se tý bolesti, kterou ti život nachystá. Možná je to cizí plán a já jsem součást hry, kterou nevyhraje každý, jenom někdo silný jako já. Střídali se doby, roky, postupně jsem neměl dost. Nemůj smutek se nakonec změnil v čistou energii.
přestal jsem se lidí tolik bát, pak prosili o pomoc. Postupně to vzniklo v jednu velkou utopii, že je její duše těžká, že je táhne silou ke dnu. Já natáhnu pak ty lodě, možná je dostanu ven, že je v jejich srdci zima. Co jsi to chyt, Johnny? Kapra. Co? Cože? Kapra. Husky, to poznáš, jo? No. Tak pojď, já tě s ním natočím. To jestli hlavně zapnu kameru, viď? Co to byl za fofr? No a to si jenom sedí na bobek jenom. Maličku, dětku. Pojď. Co? Už asi mokrý potom, víš? No. Pojď rychle, ať to, ať ho pustíme zase hned. Rychle, nevím, jak se to dělá. Takhle no. Na popku, viď? 16. Myslíš, že na sebe, na, ne, máš špatně, no? Na sebe? Ne, tak... No. Takhle? Ne, tak, jak jsi ho měl, ale musíš ho otočit tím hřbetem k sobě. Jo, ten ti dává. Ten ti dává. Hřbetem k sobě ho musíš otočit, Martinku. Tak, úplně ho takhle musíš celý otočit. Tak. A on se... Ty jsi hajzlík. Nebuď prostý, Martine. Nemluv takhle, jo, jasný? Se otočíš. Tak. No, tak dobře to měl, ne? No, strč pod ní ruce, tak, super. Šikulka, dobrý. Jo, ty jsi mazák. Super. Jaký máš pocit z toho? Dobrý. Je ti zima? Jo. To je dobře. Aspoň si to vychutnáš zase se mnou po dlouhý době. To je šichta, veď, ta rybařina. Jde ti k vodě, no. Neskouši tá hlavně. No, řekl dar. Ale s tím plavé jak blbě. Je, je zmatený, víš, jak byl na břehu. To už dobrý. Honil jsem. Co? To je matez, honil jsem. Neslyším. Že je blbej, žil jsem. No, říkám, že je zmatený, víš. No, dobrý. Jsi celý zapatlený, kámo. Už zůstanu venku. No to doufám. Krabeš mi mokrý nohy. Tady to rosa velká. Chceme ještě, Marťo, to síťku od toho podběráku, jo? Jo. Co to bylo? Co? A co tady čučíš? Na Roblox pod simulátor X. Ondro, co ti je? Dřeji. Ondro. Já mluvím s tebou. Tyhle, to není fotbal, to není závod, kámo. Tyhle, ty závodíš i v rybo. Jsem se to půjde rychlejš, no. Kaš, to víš, co jsou ty jetfishy? Kaš, amur. Nejvíc víš, to je to víko, no. Ale zase. No, tam to máš, ne? Nikde. Já. Ty. Ale to víko bylo dobrý, no. Nahoz a výkoš. Já myslím, že letí celý kýbl, ten nešel, ten má tak 10 kg. Ten má 5 kg. Jo. A to nevadí, já jsem si také nahodil už lehátkou. Buď v klidu. To nahodil. Zlomil jsem si prut na 3x. To má ten Pepík tam. Boha Mária. Co je to tady za zakázané látky? Ukaž to. Červený, jo? Co to je? Dělej, řekni to. Dělej, ty podvodníku. Dělej, to jsou zakázané jestli látky. Jestli tohle nezabere, tak už nic. To jsou zakázané látky, to se tady nesmí. Jo. To říkali. To je správa. Jo, to je doping. Ondřej, to je doping. Jo, je to já? Doping. Ne, ty? Pojď.
Ne, ty jsi říkal, že si to chci zkusit. Jo, tak potom. Ne, dobrý, klidně teď. Jo. Jo, pojď. Zkusit prostě něco. Zkouška, 1, 2, 3. Trefil ses do vody. Dobrý, ne? Dobrý. Sportex. Plníme vám vaše sny. Ale hezky ti to letělo. Vím. Dobrý, to je. To je testy, ne? Co dělám špatně? Přidal si zaválky do vzduchu. Podle mě takhle vyšponuješ víc, víš? Takže si toho nebudeš bát. Okay. To už to cítím, že to zvedám. Ten vlasec. To je zvuklý. Tam máme pavlika, to je jiný. Zved se nám drobet průtok, takže je potřeba přitlačit i na zátěžích. Tak jsem tam dal betonový zátěže 2 kg. Tak jsem na to zvědavý. Snad nám to už nebude prout brát. Ondra se posunul kousek. Říkal, že mám lepší místo, tak jsem ho tam pustil. Tak teď jestli zklame, tak prej ho budu muset z videa vystříhnout. Kámoš se mnou. To víš, není tady se mnou moje žena, to víš, normálně si dělám prdel z ní, ale... Jsem čekal, že bude jenom takovej ten šašek. Bohužel si to odzral ty teď. Ne, on chytí tu 20 za chvíli a... A bude to. Drugou. Jdu, jdu. Hele, kámo, tahaj si ten vlasec, stůj. To je ten můj? No ten tvůj, ale narveš si háček, dobrý, už ti. Dobrý. Ty horveš, kámo, ty horveš. To bude. Jsi to ještě nezapomněl normálně? Ještě ne. Co? Ještě hezky ne. Vyšpulit prdelku? No jo, hezky vyšpul, no jo. Bude dobrý? Malý. Já zkusím jenom brzdu. Já nevím, jak to je. No, dobrý. Počkej, to ne, to jsme udělali moc. Už jede? Pojď na to. Ty kráso, to má tak 150 kilo. Co to je? No, to je něco menšího. Co to je? Ty to nepoznáš? Kapr to je. Cože? To není kapr, kámo. Jo, jelec, tlouč. Ne, to není ani tlouč, kámo. No je to jelec, ale jesen. Víš, ty jsou trošku jiný. Jsou vzácnější. Cože? Jsou vzácnější. Dobrý, povol. No vzácnější nevím, ale jsou tady na Labi, no. Ty krásno. Chci se s nimi fotit? Jo. Nedávej mi tu špičku do vody. Tak počkej. Jo, vycháknu. Jelen. Jelen. Jesen. Jsou tak dobrý háčky, že se nejde ani vyndat. Rick of Dead. Drž kameru, jo? Chci zkamazat. Chci ho vyndej. Pozor, Matěz. Ten vlasec máš až tady, jo? Nechci ti nic říkat. Šikulka. Tak ho pust. Jo, to je pořádnej. Ježížek, to by bylo řízku. Thank you.
Jo, ty se zabil. Tak pojdem to nahodit. Nekecej! Tyhle, ty už máš v elektrárně, ne? To je hodně doprava, hele. Hezky to vzal, ty jo. Jo. Bacha, tady, ale, i tak, jo. Ale je tady váska, bacha, když jsem toho prve, toho malýho, tak mi tady po cestě vlítnulo nějakýho bordel. Už je tam. Jo, dobrý. Ty vole. Spadnul? To mi neříkej. Byl v té vásce, ty vole. Aj. Jo. Fakt jo. Není možný. Ty vole. Jsem tady napravil ještě do nějaký vásky. Ne, ale podle mě spadnul jsem. Spadnul. Jo. Ty, ale ty vole, ten to vzal do... To mi neříkej. Jaj. Jamala. Žel to doleva, ty vole. Ukaž mi to. To víš ty elektrárně, no. Kanál jedna. To víš, to jsou ty banánky, no. Kuky to dá do hajzlu už. Dej tam, dej tam, tam Silent Killer. Dám ho tam. Daj ho tam, štyrku, pořádnýho. Ty vole, krásně to rozjel. Jo, malý mě zbudil, víš, já jsem spal. Já byl, já jsem skočil do holiněk a... Jo, to si umím představit. Ježiš, sorry. Dobrý, vám záběr, je to konečně. Ještě jeden. Ty vole. To je škoda. To se není možný. Ty. Já jsem právě vykoukal, vidím tu bobinu narvanou v tom hlásiči, říkám, to hezky. Ty vole. Konečně. No, ten pravý, pravý zase, hele. No, a zase ta skopecka. Zase ta skopecka. Větrná zástěno, tady. Mě tady nefoukl do popání. No. Dělám burgery, ale zapomněl jsem koupit bulky. Takže budou burgery z toustiáku. Jsem asi starý a zapomínám. Už. Tak kluci už mají hlad, tak jdem na to. Výborný. Co, kámo? Výborný. Je to výborný? Uh-huh. To víš, to je burger v toastu. To mi ještě nedělal. Co jsi hledal, talíř? Talířek. Pěkný papíráček. Co mám si nic dalšího? Co byste si dali? No. To je teda to dobře, vy. Děkuju moc. Jo, super. Mm-hmm. Okay. To je moc zdravý není. Jak to z něj vítá? To je dieta, to je hovězí jenom. To je na svalíky. Dobrý to. Dobrý, vej. Co, Martěho, do tebe to pak vypadá jak Němci do krytu. Mm. Pozor, Mati. To mají zase kromě, abych to asi jo, no. Já nevím taky, no. Tu mojí ne. Jo! To je dobrý. No, ale ještě tak o 10 metrů dál, vej. Dobrá výška. No, jo, to je ona, no. Ty krávo. Jo, ty vole, nezdálo se. Tak tam úplně asi už ne, no. Tam to nemáš, ne? Nebo... Ty vole, mě ta kamera úplně znervozňuje, ty vole. Ty vole, ty jsi zvyklý na kamery, ne? Jsem, ale ne, vole, to, co mi nejde, vole. Jo, takhle. No, tak chceš míč? Přestáň. Byl ty? Zase uklidíme, jo, Martin. Zase uklidíme, jo. To je hodně doprava, koukej. To by je dobrý. To je na večer. Ty tam mám dvě. Tak si to vyzkouši. Já vůbec nevím, co to udělal. No, tak si netřískně hlavně do prutu, ty vole. To nemusíš tolik, kámo. Sundáš toho orla tamhle. No, že... Záležnost dobrá. Jo? Ha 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 ha!
to je rybáku krávo, dělej. Dělej. To je rybáko svině, dělej. Držím cívku, jo. Dobře, dobře, teď jsme se o tom bavili. Pojď, hele, už je v elektrárně. No a dobrý, ale. Že jo? Není věšák, že ne? Říkej blbosti. No pojď. Nepovoluj už. Už jede doleva moc. Pěkný. Ocha, máš vla... Kousek jdi dopředu, krok, dva kroky. Že máš vlasec, víš? No nevadí. To je dobrá ryba, kámo. Hosku! Jo, to je flíček, veď tady. To je ten můj flíček. To je dobrá ryba, ale to vidím, jak tam stojí v tom proudu. Yes. Kolik? 15, to by bylo strejda, co? To vypadá na dobrou rybu. Tloušťky. To je soustředění, to je soustředěníčko. Ty krásně mi to vypadly ty prutěné mezinky. Až bude venku, tak se usuněju, vole. Já vím, jo, měj se soustřeď. Nechceš ho vyndat? Ne. Ten levej. Jo, prut jako? No. Co? No, drž to, toč, to jdu. Ty vole, ten to vzal, co? Natočil jsi to? Já už nevím, já jsem to, Martine. Je, to mám radost. Je šikovnej, hele, jak mu to jde. Není to věšák, nebo co? Ne. Bacha, tady je někde ten strom. Já vím, no, právě, já jsem nervózní. Kráso, to je ryb, to bude rybka. Dobrej, no, hele, už je prý. Už je dobrý, už je dobře, už je dobře. Silent. Štiska. Cože? Silent killer štiska. Řekni to hezky do kamery, jo? Ne, nebudu dělat reklamu. Už vyjel na vodu, už je to dobrý. Super. To jsou ty koule určitě, jak jsem nafučoval. To víš, to... A víš na co? Nevím na co. Na tu critical skin. Jo? Tady dobře. Jsou tady, no. Jsou v tom proudu. Zajetý. Pěkně tam stojí. Pojď sem k tomu schodu, hele. Já tady mám ten vlasec. Jo, kle. No tak, tak buď tady, já ho odeberu tady. Akorát, že tady je bordel, víš, jo, já se bojím, aby ti tady nezajel někam. Tak ty špičku dolů a po to. Jo, jo. Pomaličku, no, nespěchej. Je čas. Protože tady, víš, je takový jedník. Pěkná práce. No, až k tomu schodu, nebo za něj jako, abych mohl jít na ten schod. No, jo, jo. To je nádhera. To je nádhera. Jako malej nebude. Ne, to není malej. Já ti to hned řeknu, já ho ještě teda neviděl, ale... Já jo. No, byl daleko. Jo, kámo, tak... Yes! Jo. Jo, tam. Nejsem za debila. Dobře. Tyjo. Ty kecej, tyjo. A ještě šupináš, to mám úplně... Pěkné. Největší radost. Víte, jak z listce. Kámo, to je pořádná ryba. To co? Pořádná ryba. Myslím, že to stihnu ten záběr. Ale to je tak 12, no. Určitě. Myslím, že to stihnu ten záběr. Ale tady nějaký vlasec tom zamotaný. A jo. Co to je? Počkejte. To je asi můj, ten, co jsem já uprask. Ale to je moje ryba. Počkej, je tvoje. No já ho mám taky chycený. Ale hovno. Počkej, jakože má dva. Ne. Já nevím, no podívej. Ne, on se zamotal asi do toho vlastně. Že bys mohl. Tak jo, tak jdem. Hele. To je skutečná držka. Ale to měl píchlý. Tady takhle na boku. Počkej, musíte to vyndat někdo, ten bordel, spodní, hm? Bacha, sekáš mu ten háček. Už chtěl umrtvit. Počkej, ten vlasec mě tady fascinuje, ten, kde se tady vzal teď. Se ti zamotal do toho. No. No. To je pod závěsce? Hakni to, hakni to, Martě, do toho, do očka. Pojď. Kudák. Pokřtěné. Je pokřtěné.
Pojď Martí blíž, jo, jsi daleko. Pojď blíž. Tak. Nebo ne. Dobrý? Jo, jo. Dva. Já. Ale máš jim obráceně tu ponožky? Nemám, mám jí otočen, mám jí jenom ochrnutou. Malej je to. Vyzubenej. Dobro, hoši. Tak jo, skvělý. Paráda. Tak jdem pustit. Chci ho tam odnést. Kde ty nenatáčíš? Jo, je to zaplý. Jo, jo. Jdeme tu dobu. Dobrýho divoče, jak to jsi chytil. Tak gratuluju. No mé, vždycky tak, když jsem s někým jako kopnu do vody, já, protože jsi invalida, tak to dělat nebudu. Jinak bys tam šel. Teď pěkně. Super. Ráda to. Díky. Co je? Kde jsi byl? Kopat poklad. Co? Kopat poklad. Kopat nebo zakopat? Co? No, obuj. Jo? Máš ho, jo? Zakopanej? Kde jsi byl? No. Daleko? No, docela. Zakopal jsi to? Zahrnul jsem to hodně hlínou. To je dobře. No já to nechci, už je to pokaděný určitě. Když tak se maximálně proběhneš. Teď tě ušetřil, já bych to nechal. Má placatý čelo, nemá? To už je žení. Jo, mba ne. Malej bude. Spoň něco. No. Dobrá ryba. Není maličký. A čuka pálí. Můžeme asi oba ty levý pruty vyndat. To není blbej nápad. Jo, pálí po tom proudu jako blázen. To je divoče. Ale koukej kam jede. Jsem ho otočil, už je to dobrý. To bude tak 15. Co kámo, jde ti to natáčení, Mart? Jo, baví mě to. Baví tě to? Jo. Provozil jsi to, jo? Jo. Šla nám baterka v goučku, viď? Bohužel, a zrovna při tom, při fajtu. Viď? Ale zase lisák. Ne, pane, je to šupík. A pěkný. Šupík? Jo. Čekáš. Kde pak je klučík? Kdo se kupuje, čím ten brud? Tak, jsem carský. Tohle to je dobrá ryba, pěkná kůle. Jo. Jako ty. Zízala. Takový tlus tebe. Pěkná ryba. Perfekt. Já, my jsme dobrý tým, viď, Marťo. To je dobrá kůle. Krásně to tam má zase ukázkově. To víš, sluháčky. Sluháčky. Ten je naspeedovaný. Já, krásná ryba. A to chceš tam vidět, hezky, to je dobrý.
Ty a ty než se upravíš, on je důchodce, jak já se z něj normálně zblázním. Katastrofa, krásná ryba. Dobrej, viď? Jo. Ten bude, až bude velký, ještě větší. To bude dělo. Co? Aby tam pukne bouch. Ne. Už se pic. Krásné dobré ráno. Tak všichni ještě chrapou. Mně se dneska taky nechtělo. Takže jsem pruty nahazoval až teď. Je za 10:06. Dneska pojedeme domů ve 12, takže jsem se chtěl trošku vyspat na tu cestu. Co jsme pochytali, takže se spalo líp. Nechytli jsme úplně ty veliký, ale bralo to, takže to bylo super. Teď si půjdu ještě na chvilku natáhnu do teplíčka za Martinkem, jsem tam prděl zase celou noc a ve 12 poletíme. Takže zatím čágo bylo šílenci. Hrabě jde pejra kde nahodit. Kámo, tak stuhlej, jo. To víš, to hlátka to je. Jo, co říkám, se to pípalo, no. To jsem nebyl já. Jsem zkusil ten levý hodit zase takhle dozadu, ale... Bere to prout? Nevím, no. On neteče dneska bordel, víš, tak jsem to chtěl zkusit. Něco mi tam už zase u toho je, člověče. To pravý, jo? Už kube špička, no, tak nevím, co to bylo. Asi tloušťák. Tloušťák. Tady. Pěkný kapr. Sviněk. Vůbec mi to nepřeje. No nic. Tak druhý pokus. Už je ve vásce, ne? Dělej pajdo. To rozjel, kámo, je včera. To už bude ve vásce, ne? Nebo už je... Už je dole, ne? Někde. Není? Dobrá ryba. No jako malej nebude. Tak je nahrně nahoru, ne? Ta bundička. Dej klamičku. Chci vás povolit, ty vole, to nezajde do toho. No, má malej nebude, ty vole. Jo, dobře. Zapomněl, jaký to je být člověkem. Člověk, že mi v mojí hlavě dávno prostě chybí. Se asi budu řídit jenom pocitem a doufat, že se časem moje rány rychle zahojí. Asi je to paranoia, nebo se jen bojím pí. Neboj se tý bolesti, kterou pořád chystá. Zase jsem usínal, ne? Ten na rybách nemůžeš cát. Já myslím, že to nechybu právě. Jsem neslyšel to. To jsou mě k tomu, no, no. Souvej, souvej. Co já, ty to už tě nechytám, no? Jo, to nebaví. To nevadí. Já tě vždycky popíchám, abys to, abys pak měl čistý stůl hezky.
tak co udělal se k tomu schodu? To. Čeho? To je v klidu. Tohle to se jiné, ne? Ježíš, tak si stěžu ještě. Co vůbec kámo, nebo to nedostaneš. Já to budu myslet. Ať až za ten schod, budu se tam jde. Jo, tak to je zase dobrá ryba. A vypadá podobně, viď? To se propál. Jo, tak to to vypadá stejně, no. To bylo jim, aby tam nevylítlo. Hop. Tak je to snadný, veď. Dobrý, to je taky dobrá žíně. Ty vole. Jo, hezký ze zhora. Dík. Ze zhora pěkný. Hezký probuzení. To tam pěkně sedí. Šušmarja. Nádhera. Taky uděláme znovu, víš co? Důchodce, invalidní důchodce si musí sednout na kyblík. Tak 13,5. Krásná ryba. Zatím největší ryba výpravy. Nádherný, no. To víš, to je místečko. To je místečko. Se zhora, ty vole. Ty oky najžili. Ok, kde ho to vem? Já natočím ještě nejdřív. Jsou pocity? Úžasný, druhá největší ryba, mám radost. To je skoro když dáš gól, viď? To už to... Vlastňák. Tlouště takový vlastňák, ale. Au, tak to jsem si dal 4 dneska. Teda za ty 2 dny. Ne, vystříhnu tě, já tě tam odsaď vystříhnu a dám tam jenom, jak tě to nejde, vole. Jak vylít kyblík. Jo. Jak neumíš kobrovat, to tam všechno dám. A ten bytek vystříhám. Nic tam nebude, to ti říkám. Jsem zvědavý, jestli ze mě uděláš idiota. Jo. Že ta televize je moc ne. Záleží na produkci přesně. Tak. Jestli tam dá, co chce. Ty fíle. No nic, zrovna jsem zjistil, že jsem to tady nechal přes noc a musím to sundat, tyhle. Tyhle přestaň ze mě dělat idiota, tyhle. Ale nebo je to tím, že nemáš víčko na kyblíku. A kde je, ale? Čím to začalo? Tam. To už prošlo elektrárnou. Ty
jako kapry chytáš krásný, jo, ale to okolo, to je divočina. To víš, je to, jej tu ponožku. Já se picnu. Máš to nějaký děravou tu ponožku, čověče? To vydrží. Jo? To je na těch pár. Máš to vyzkoušený, jo? Tady na těch pár. To děláš běžně, ne? Tak to tady necháváš normálně. To je konec? Ne. Ale. Tři kuličky. Tři, jo? Tři, dobře, píšeme tři. Zmáčkneme, ano. Vysuneme. Vytlačíme, ano. Praskne PVAčko. Ne, praskne. To zkoušel. Věděl. Jo, je to, takhle, musí vám praskou, musí vám praskou PVAčko. Je to mokrý. Co? Nenatáčej mě. Nenatáčím tě. Jasně, ne. Bol. Ne. Ale ta kamera poletí do vody za chvíli, bol. Tyba, musím toho využít. S tím už nic neudělat. Hele. Jsem to chtěl zachránit, ale asi ne, ty vole. Ale to, ne to tam nahoď bez toho. Jo, ne, jenom kvůli tomu zamotání, že? Tyba. Tohle si někam dáš, ale? Do toho si píš, že tam bude. Tohle si někam dáš, ale? Teď musíš být na kamery zvyklý, ne? Ale jo, jsem zvyklý, ale ne na takovýhle, vole, nechutný novináře, tyba. Z blesku. Tam dáš, vole, že neumím házet? Ne, ne. To byl Klouš, on se byl podívat na tebe a říkal, koukal, kam jsi to hodil. Aby ti taky udělal radost. No nic. Tak sranda tu je, to je hlavní. Teda aspoň já jsem se zasmál. A Matla pořád chrápe. Já mám nahozeno, mám Klouště, tady mistr má 13,5. Takže super. Za chviličku se půjdem nasnídat a užívat si nádheru. To je pecka. Tak jo, tak asi poslední rozlučkový kapřík. Byla to paráda. Ondřej si chytil zase krásný ryby, větší než já teda. Asi si ho zablokuju na Instagramu. Martínek ještě chrápe. A já se tady rozloučím asi tímhle kapříkem. Je to pecka. Takže jsem rád, že jste tady zase s náma byli na chvíli. A brzo se zase uvidíme. Možná, že si ho vezmu domů. Aby mi nebylo smutno. Tak. Plav ty žížalo. A mohl si poslat 20 kilovýho, ne? Co? Mohl, no. Nevadí. Tak hold jindy. Čus.